Ahoj, rádi bychom vám představili naši školu základní školu Křiby 4788 ve Zlíně a život žáků a učitelů v ní. Dnes je 1. září 2009, začínáme nový školní rok. Vítám vás všechny opět ve škole a přeji vám upřímně, aby byl nový školní rok úspěšný a šťastný a abyste ho prožili do zdraví. Věřím, že nám letošní silné prázdninové dny dali dostatek možností odpočinku od školních povinností a nyní jsme připraveni absolvovat 10 měsíců náročné školní práce. Celoživotního učení patří do evropských vzdělávacích programů. Naším úkolem je seznámit se životním stylem, historií, kulturou a These girls are wearing with traditional costumes, so you can try it, and then we are going into our school. Dovolte mi, abych vás přivítal na půdě Zlínské radnice. Jsem velmi rád, že vás dnes poznávám, protože o vašem projektu jsem díky panu řediteli velmi slyšel a jsem velmi rád, že děti pod vaším vedením udělali obrovský kus práce. I'm very glad to welcome you here because I have heard a lot about community program thanks to the headmaster from Mikushka, and I'm very glad that the children are participating in such a project. Very young.
vánoční jarmark s valašským koledováním. Rodiče a žáci mohou zhlédnout netradiční ruční práce nebo si je vyrobit v dílně. Milí hosté, dovolte, abych vás všechny zde přivítal při Stříbrné neděli zde na 17. základní škole, kde dneska již se koná tradičně vánoční jarmark. Za malou chvíli si budete moci prohlédnout krásné práce našich dětí. Instrumenty, zanotujte veselou, ať se všichni radujou. Půjdem spolu do Betléma, Dunaj, Dunaj, Dunaj dám. Ježíšku, Panáčku, já tě budu kolíbat ti. Ježíšku, Panáčku, já tě budu kolíbat.
Čtvrtý, pátý, tebou padá, tu vše zvrátí, bezradný král teď skládá. Haleluja, haleluja, Když máš srdce zvyklé, nic se nedaří. Zajdi do knihovny mezi šteláři. Vyber první knihu, začni si v ní číst. Příběh koho dítě, obrať další list. Krátké žalmoty, nikoli móda, ale jednoduchost a praktičnost předepisovali literaturu na kolem. Tak, poslouchejte, pohádka se bude jmenovat o Evilovém kotníkovi. A já začínám vyprávět. Takovou rychlostí, že byl rázen až v oblacích. Letěl pořád výš a výš, až se princi ztratila země z dohledu. Zatočila se mu hlava a musel oběma rukama obejmout konduší. Agenti, chytráci, holky, máte nějaký nápad? Vy tři? Abyste vykáceli všechny stromy v této zahradě. A to okamžitě. Ale, princezno, když vykácíme všechny stromy v této zahradě, kde budou mít hnízda ptáčkové, kde bude jejich zpěv, nebude ani ptáčků, ani zpěvu, ba ani čistého vzduchu. Neodvažte se mi odporovat a okamžitě vykonejte můj rozkaz.